Děti z kbelských mateřských školek vystupují ve Kbelích často, ať už je to třeba v domově seniorů nebo na veřejných akcích v parku. Tentokrát se ale sešli na netradičním místě, v kavárně u parku. Hlavně pro seniory a maminky měli společně s paními učitelkami Jiřinou Hamplovou a Janou Branišovou připravené vystoupení skládající se z písniček a říkanek. Chtěl bych samozřejmě poděkovat dětem, protože si nacvičili nádherný program, přišli a zahráli nám tady a zaspívali, takže já bych ještě jednou chtěl poděkovat a doufám, že to nebude naposledy, že to byl první pokus a že to budeme zase opakovat. Děti ze třídy Sluníček z mateřské školky Letců si během vystoupení zahráli i na různé hudební nástroje a taky si u toho zatančili. Paní učitelka Hamplová děti doprovázela na klavír, který ji právě do této kavárny původně přilákal. V minulosti si tam zahrála už několikrát. Paní učitelka Jiřinka je neuvěřitelná, protože to dělá ve volném čase, dělá to vlastně zcela zdarma a strašně moc prostě je zapálená pro tu hudbu a pro tu práci s těmi dětmi. Když třeba vidíte, jak tady večer v podvečer si prostě natáhne k sobě lidi a dětičky a teď s ní zpívají, to je prostě nádhera. Takže chtěl bych poděkovat i zejména jí, protože to je i její zásluha, jak to tady tak teďka dneska jsme viděli. Vystoupení dětí z mateřské školky můžete vidět brzy znovu. V nejbližší době nás čeká vystoupení v neděli při příležitosti rozsvícení vánočního stromu v parku ve Kbelích. Vystoupíme s našimi dětmi z mateřské školy Letců ze třídou Sluníčka. Bude to jenom krátký hudební program. Srdečně vás zveme, věříme, že nám pomůžete vytvořit příjemnou předvánoční atmosféru. Rozsvícení vánočního stromu proběhne teď v neděli 30. prosince. Těšit se můžete jako každý rok na vánoční jarmark, různá vystoupení, vánoční zvyky a samozřejmě také tradiční ohňostroj.